anebo můžeme mít tady tenhle kanál, kde budeme úplně první. Mě to docvaklo, když do Česka přišly AI Overviews. Ahoj Vojto. Čau. Já tady rád představím vlastně divákům a posluchačům, že tady jsme sedí Vojta z Rankety. Podle toho jsem si dohledával jeden z nejúspěšnějších českých startupů loňského roku. A poprosím tě, jestli trošku dořekneš další detaily. A to je ambiciozní úvod, ale abych se představil, tak jsem zakladatel Rankety, to už Zdeněk řekl. Předtím jsem dělal s Tomášem Mikolovem, jeho studentské skupině, a taky jsem vlastně softwarový vývojář, bývalý produktový manažer a teď už founder Rankety. A když přijdeme rovnou vlastně k té pointě Rankety, tak když jsi poprvé řekl, že pro ty jakoby běžný uživatele internetu už Google nestačí? No, mě to docvaklo, když do Česka přišly AI Overviews, protože to je na pozadí malý jazykový model a došlo mi, že už nemusím klikat na 10 odkazů v Google, ale už dostanu tu odpověď rovnou. A tam mi došlo, že se možná bude měnit způsob, jakým ti lidi vyhledávají informace a obecně celý ten trh s vyhledáváním. A co si myslíš, že se stane firmě, která jakoby není vidět v těch AI odpovědích? Ale hodně záleží. Hodně záleží. Může se jí to dotknout. Teď to nemusí být tak signifikantní, ale do budoucna. Já si myslím, že ty jazykové modely postupně budou ukusovat větší a větší část. A i ty AI Overviews ukusují velkou část vašeho organického trafiku. Je to důvod, proč teď i organický trafik na spoustě webu a vůbec prokliky klesají, protože já už dostanu AI Overview, odpověď mám a nemám důvod klikat na nějaký článek nebo web nebo e-shop. Jo, to je pravda. A ono se vlastně dá říct, takový, že ty AI nástroje vlastně nehledají, ale doporučujou. A tím pádem vlastně i ten zážitek toho, jak to vnímáme, vlastně tu komunikaci, je úplně jiný. Jo. Přesně tak, dřív se to dalo krásně měřit, dá se změřit prokliky, konverzní poměr, ale teď už se to rozhodování děje v tom jazykovém modelu. A k tomu my jako běžní smrtelníci, kteří máme třeba nějaký web, se už nedostaneme. Takže se dostáváme do doby, který se teď už trošku říká zero click, kdy rozhodovací proces se děje právě v jazykovém modelu a na web už prakticky nikdo nedojde. A podle čeho ten ChatGPT, Gemini a prostě ostatní nástroje vybírají značky a produkty? Tohle je docela zajímavý, protože každý ten jazykový model, on pod kapotou, když vám to píše takový to searching, bla, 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 tak hledá na pozadí buď v Google nebo v Bingu, píše tam nějaký klíčový slova. To znamená, hledá informace. Pořád je to napojený na ty standardní vyhledávače, ale největší magie přijde v momentě, kdy z toho Google teda vypadne nějakých 10-20 výsledků a ten jazykový model si nevybere ten první nebo ten druhý, ale vybere si ten nejrelevantnější. Takže pro vás není až tak důležitý mít dobrou pozici a dobrý SEO, ale když máte dobře optimalizovaný metapopisek, title a URL, ty adres té stránky, tak můžete krásně předskočit všechny ty konkurenty, kteří jsou na těch prvních, druhých, třetích pozicích, i když nemáte tak dobrý SEO. Takže ten jazykový model si vybírá z toho SERPu a proto je i velký rozdíl mezi odpovědí, kterou dává ChatGPT, a odpovědí, kterou vám pro stejný dotaz dá Google. V tuhle chvíli je tam průnik asi 19%. My jsme to taky zkoušeli a ten rozdíl tam je. Tím, že ten jazykový model má nějaký data, na kterých je natrénovaný, potom si vezme nějaký data teda z toho SERPu a sformuluje nějakou odpověď, která se už ale hodně liší od toho, co vidíme třeba v Google. A na druhou stranu vlastně to, co popisuješ, ale furt znamená, že SEO je vlastně takový jako základ, že vůbec musím být vidět, musím mít prostě správně ty základní atributy. Možná v ten moment už pak nehraje roli zase takový ty
jakoby off-page faktory, anebo možná i třeba klasicky taková ta technická rychlost a tak, to je jasně, že je tam asi jakoby eliminovaný, ale na druhou stranu pořád platí, že teda musí mít dobrý SEO, abych tam vůbec byl, a teď teda dál si napomůžu tak, aby ten jazykový model vyhodnotil prostě mě. Jo, za mě ty dvě věci jdou ruku v ruce. Jo, nemyslím si, že teď Geo nebo jakákoliv další zkratka nahradí tady Search Engine Optimization, ale jsou to věci, které jdou ruku v ruce a třeba to technický SEO je teď extrémně důležitý. A řeší se to víc, než se to řešilo třeba před 5 lety. Jo, to je pravda, že ty vyhledávače jsou na to takový jakoby úzkostlivější, než to takhle populárně. No. A celkově jakou vlastně roli podle tebe hrajou takový ty klasické věci, jako ten právě obsah, zmínky, nějaká autorita domény, případně recenze a takové věci. Protože to všechno vlastně ty vyhledávače se za ty poslední roky naučili brát potaz. Různě do jistý míry to zahrnujou, že jo, právě do toho vyhodnocení relevance, ale ty jazykové modely k tomu přistupují evidentně trošku jinak. Jo. Takhle. Zásadní rozdíl nebo způsob, jakým to já vždycky vysvětluji mezi SEM a optimalizací pro jazykový model je, že SEO bere v potaz vaši doménovou autoritu, počet backlinků a tady tyhle parametry. A pro ten jazykový model je nejdůležitější počet zmínek, protože on funguje na principu statistiky. To znamená, když v trénovacích datech se bude hodně mluvit o třeba ranketě, taky ten jazykový model má velkou pravděpodobnost, že v té svojí odpovědi zmíní právě ranketu. A to znamená, že zmínky jsou extrémně důležitý a zmínky v důležitých zdrojích. Na to vždycky u klientů hodně apelujeme, aby se podívali, protože my jim ukážeme ty zdroje, které ovlivňují ty odpovědi, které jsou nejdůležitější. To znamená, placement obsahu a placement těch zmínek je extrémně důležitý a trošku se to vrací zpátky k nějakému link buildingu, který se dělal třeba 10 let dozadu, kdy šlo o to mít co nejvíce zmínek v co nejvíce zdrojích, nazbírat si ty backlinky, vytvořit doménou autoritu a ten jazykový model bere v potaz ten počet zmínek. Čím víc zmínek o vás je, tím větší šance je, že i jazykový model vás bude doporučovat. Popravdě jsem se teď pousmál tím, že jsme si připomněl ty staré dobré link buildingu, jedna věc, a druhá, si říkal ty zmínky, že vlastně i v rámci toho, když řešíme SEO našich klientů, tak občas jsme vlastně vypozorovali takovou tu jakoby souvislost mezi tím, že je třeba zmínka o nějakém produktu klienta a když se častěji objeví na podobných stránkách, jako třeba jméno nějaký slavné osobnosti, tak prostě bylo evidentní, že to zvedá nějaký hodnocení v rámci Google, ale běžně na straně to nebylo měřitelný. A prostě s těmi fenomény jsme se potkali jakoby několikrát a samozřejmě, kdo řeší se opak jakoby pokročile, tak ví, že určitě techniky jsou, ale na druhou stranu u třeba běžných klientů a běžné optimalizace se vůbec jakoby neřeší. Takže jsem vlastně ve finále rád, že vlastně tenhle jakoby nástroj od vás, že začínáme používat i my, vlastně umožňuje nám i takovéhle věci a vazby prostě objevovat. Jo. Pak možná ještě doplním k tomu, jak si vybírá ty produkty, protože to je asi kategorie samo o sobě. Teď už třeba ChatGPT dokáže vyplivnout produktové karty s proklikem na e-shop, v Americe už se tam dá přímo nakoupit. A tady tyhle produkty se tahají primárně z Shopify, takže oni projdou nějakou svoji interní databázi tím, že mají přímou spolupráci se Shopify. A druhá možnost, kam ten jazykový model jde, nebo druhý zdroj, také Google Merchant Center. Takže extrémně důležitý tam ty produkty mít napojený a oni pak vezmou tady ten balík produktů, podívají se, který jsou nejrelevantnější pro to, co ten uživatel chce a na základě toho je doporučí. Nově jsem si všiml, že teď už ten jazykový model je schopný poznat i produktovou stránku, takže když máte dobře nastavený produktový data, máte tam schema.org, to znamená strukturovaný data, tak i ten jazykový model to dokáže vzít přímo z té stránky. A nemusíte mít teoreticky ani Shopify, ani Google Merchant. A na to jsem se rád, že to zdůrazňuješ, protože zatím, že pro spousty klientů jsme pouštili různý e-shopy, ať na naší platformě nebo nějakých dalších,
tak přesně člověk vždycky naráží na to, že klienti se ptají, že jo, kam začít jakoby inzerovat, kde se prostě propagovat. A dost často jsme klientům říkali, že většinou budou platilo, že ať to prostě dají na ty zbožový srovnávače, ať to prostě v tom Merchant Centru je, na zboží.cz, Heurece a tak dál, protože zprvu třeba to ani nemusí přinést tolik zákazníků, ale je to prostě nějaký základ, s kterým se s ním pak pracuje do všech těch dalších reklamních kanálů, takže je fajn to zdůraznit, že i z hlediska vlastně využití v LLMkách je to v podstatě skoro nutnost. No. Souhlas. A když se trošku dostaneme blíž k tomu, co přesně dělá jakoby Ranketa samotná, tak když přijde ten e-shop nebo nějaká B2B firma, otevře si nebo si to vlastně začne používat Ranketu, tak co uvidí jako první, co na ní takový vyskočí? V momentě, kdy se ta firma onboarduje, tak my v základu vytvoříme pár promptů, což jsou dotazy, pro který oni se chtějí zobrazovat, pro který chtějí být vidět a chtějí, aby je ty jazykové modely doporučovaly. A uvidí nějakou základní statistiku, srovnání s konkurencí, jakou má viditelnost. V jazykových modelech ta hlavní metrika je ta viditelnost. V kolika procentech případů vás ten jazykový model doporučuje. Nejsou to tak exaktní metriky, ale jsou to ty nejlepší metriky, které máme. Protože třeba dobrý nebo zajímavý experiment je dát stejnou otázku do toho jazykového modelu několikrát za sebou. Pokaždý dostanete trošku jinačí odpověď a ten jazykový model je proměnlivý. To znamená, že se to mění každý týden a mění se to i s tou odpovědí. Pokaždý dostanete trošku jinačí odpověď. A my děláme statistický průměr, takže abych ti odpověděl, uvidí základní statistiku, srovnání s konkurencí, jaký jsou pro něj nejklíčovější zdroje, ty citace, které nejvíc ovlivňují ty dotazy, pro které se chce zobrazovat. A pak uvidí nějaký základní doporučení. Protože my projdeme jak jeho web, produktové karty, produktové data, tak i různý zdroje, najdeme nějaké příležitosti, kterých by se mohl chytit a naservírujeme na zlatým podnosu. Ideální. A jaký je podle tebe takový typický aha moment zákazníků? Teď poslední dobou hodně frčí ty fanout queries, protože tam ti lidi si uvědomí, že aha, ten jazykový model, on pod kapotou hledá klíčový slova na nějakým Google, Bingu a ti zákazníci často vidí, že aha, na tohle klíčové slovo, na to vlastně můžeme cílit a uvidí ty priority a ty fanout queries fungují moc hezky. Jakmile cílíte obsahem na ty fanout queries, tak i ten jazykový model z těch vašich zdrojů bude často čerpat. A teď poslední dobou největší aha momenty jsou u našeho content writera, kdy my na základě všech těch dat, které v té aplikaci jsou, ať už bereme ty fanout queries, citace, dáme to všechno dohromady, tak jsme schopni napsat nějaký základní obsah nebo osnovu pro článek nebo případně optimalizovat už stávající vytvořený obsah. A tam bývá největší aha moment, často u content writerů, kteří zjistí, že ty hustý, že jste mi ušetřili práci, kterou bych musel dělat 2 hodiny, protože ta práce spočívá v tom, že oni dělají nějaký research, musí si najít ty klíčové slova, na které by měli v tom obsahu cílit. My už tam ty data máme a jenom ho do toho obsahu vložíme a pořád tomu klientovi dáváme možnost si ten obsah upravit. Takže to je za mě ten největší aha moment. Je fakt, že to musím potvrdit, že vlastně při tvorbě obsahu, když s tím asistem klientům, tak přesně tak vlastně i u standardního SEO člověk musí si udělat tu analýzu, musí mít tu znalost a vědět vlastně, jaký jsou ty fráze, jak naštěvovaný, jak jsou konkurenční, kde má šanci, kde ne a prostě s tím pracovat. Takže samozřejmě naprosto souhlasím, že když to člověk dostane na stříbrném podnose, tak najednou během toho času, co na to má, tak místo vytvoření 1-2 článků jich připraví třeba 5, že jo? Takže je to samozřejmě mnohem lepší. Takže to je super a musím se přiznat, že i s tím aha momentem souhlasím i s těma fanout queries, protože jsem si já sám procházel Ranketu poprvé, tak vlastně mě to zaujalo taky nejvíc a možná ale i z toho důvodu, že přeci jenom jak jsem víc toho prostředí kolem SEO,
tak vlastně se mi strašně líbí ta návaznost, že jo? Protože jakmile dostanu do ruky ty fan-out queries, tak já už prostě přesně vím, kam můžu mířit a už jako vím, kam cílet, co mám říct ve firmě, v týmu, co potřebujeme dořešit a už prostě jdeme zase na věc a už víme, co můžeme zabrat prostě pro klienta na tom trhu a takže to je úplně super. No. Ještě pak jako občas je aha moment takový, že někteří klienti zjistí, že nejsou vidět vůbec. A to je jako docela trošku negativní aha moment, ale jako taky to často vídáme. Jo, spousta e-shopů v dnešní době přijde, že tlačí všechny svoje finance nebo všechny peníze, které mají vyhrazený na marketing do placených reklam. To znamená, jedou jenom PPCčka a na tom závisí ten jejich biznis. Ale nedělají vůbec organiku, nepíšou obsah a netvoří brand. A tam právě často přichází ten aha moment, kdy ten zákazník zjistí, že aha, jako docela mi ujel vlak, vlastně tady vidět vůbec nejsem a tím, že se mi zdražují každý měsíc PPCčka, tak zhruba za rok ten biznis můžu zavřít. To musím potvrdit, že uvidíme u klientů taky je ten z argumentů, jak vlastně vždycky rozvíjíme tu spolupráci v oblasti SEO, protože aby si tam vlastně vybudoval takový nějaký clean zase v těch grafech toho, co má vlastně víc pod kontrolou, prostě ona není prostě v rukojmím, se dá říct, že těch nabídkových systémů. A co si myslíš, že teda dneska firmy jakoby netuší, že hodně věcí mi už ty tady řekli, dokud tu ranketu neuvidí? No, jako všímám si to, že spousta lidí vůbec netuší, jak ten jazykový model funguje a jak se dá případně ovlivnit. Pro spoustu lidí je i wow moment, kdy jim docvakne, že aha, ta odpověď toho jazykového modelu se dá nějak ovlivnit. No jasně, že dá. Jsou tam ty zdroje, které to ovlivňují, nebo trénovací data. A jako myslím si, že spousta firm si neuvědomuje, kolik biznesu jim právě kvůli třeba jazykovým modelům může odcházet a může do budoucna i kompletně odejít. Protože já třeba, když něco nakupuju, tak jasně mám nějaký e-shopy, kde nakupuju, ale většinou si dělám nějaký srovnání. Jo. A koho jiného bych se zeptal než ChatGPT, a i když tohle napsal do Google, tak mi tam vyskočí AI Overview. Takže jsem v rukách toho jazykového modelu a to moje rozhodnutí se často děje na základě odpovědi toho jazykového modelu. Samozřejmě já se pak nějak rozhoduju, ale většina lidí těm jazykovým modelům fakt silně důvěřuje a podle toho se pak rozhoduje i v tom nákupním procesu. A tohle by si ty firmy měly uvědomit, že i když vám třeba Google Analytics ukážou, že máte trafik z jazykových modelů, nevím, 2-5%, to je celkem jedno, tak spousta toho rozhodování a ten spodek toho funnelu, když ten zákazník už ví, že si chce něco koupit, tak se právě děje v tuhle chvíli víc a víc v jazykových modelech. To je dobrý připomenutí a zdůraznění. A vlastně, když se dostaneme k tomu, pro koho to celý jakoby dává smysl, tak kdo si myslí, že ten typický zákazník po ranketu, prostě pro kterých je to takový to jednoznačný must-have? U nás jsou to větší brandy. Často jsou to i hodně konkurenční segmenty, kde přesně stoupá cena za placené reklamy a oni chtějí další akviziční kanál, přes který můžou akvírovat další zákazníky a který můžou případně předběhnout tu jejich konkurenci, něco, kde můžou být napřed. Za mě to dává smysl pro větší brandy, kteří už mají nějaký organický trafik, opravdu investují do brandu, takže jsme ideální pro opravdový brandy. A ty brandy jsou i hodně progresivní. To znamená, že je ty technologie baví a přemýšlí dopředu. Nepřemýšlí optikou přítomnosti nebo minulosti, ale přemýšlí dopředu, jak bude můj biznis vypadat za 3-5 let, jak bude vypadat za rok. A pro takovéhle firmy jsme my jako Ranketa. A vy si myslíš, že už je jakoby pozdě nebo ideální čas začít? Hele, záleží kde. Hodně záleží v jakém segmentu, ale jako teď je ta ideální doba,
a připomíná mi to, já jsem to teda moc nezažil, jo, ale připomíná mi to začátky SEA, kdy podle vyprávění, který jsem slyšel, tak stačilo udělat fakt pár detailů, pár změn, které měly za výsledek to, že najednou jsem na prvním místě, nebo na vysokých pozicích. Musím to úplně potvrdit, že já to přesně takhle jakoby cítím a vnímám, a když vlastně děláme v hodně firmách školení, takhle třeba o těch nástrojích AI a jak se používat, tam nějaký základy marketingu, tak občas těm lidem připomínám, že vlastně je to takový, já to trošku vnímám jako takový ten divoký západ, ten Klondike, že teď se zabírají prostě ty pozemky a každý prostě může znova začít a prostě vybudovat něco velkého. No. Souhlas, protože teď tam té konkurence moc není a zpravidla vy máte možnost se toho teď chytit a být tam první, což je pro vás obrovská výhoda, a proto za náma chodí právě ty brandy z těch konkurenčních segmentů, kde jako reklamama moc konkurovat nemůžeme, můžeme mít hezčí brand, lepší influencery, anebo můžeme mít tady tenhle kanál, kde budeme úplně první.